Kazimírova studnice. Dnešní doba. Téměř každý den můžeme být svědky toho, jak se nechvályhodné chování omlouvá slovy, že taková je dnešní doba. Jde však o pohrdání hodnou výmluvu, která ve skutečnosti nemá žádné opodstatnění. V dějinách civilizované společnosti prakticky neexistovalo období, kdyby lidé za tento výrok neschovávali špatnost, lenost, nevychovanost a dekadenci. Míříme-li však k vyšším cílům a hodnotám? Snažíme-li se zdokonalovat sebe i prostředí okolo nás? Pak nemůžeme omlouvat špatnost a úpadek tím, že je budeme přičítat k současné době, nebo je snad dokonce tolerovat a smiřovat se s nimi. Úpadek je úpadek. Špatnost je špatnost. To nepřináší doba. A proto to nelze na dobu svádět a omlouvat to tak. Sami musíme dělat maximum proto, abychom neupadali, nekazili své charaktery, neřítili se ze srázu duchovní degenerace do zatracení. Dávné evropské společnosti, neskažené civilizací, byly mentálně zdravější a jejich členové se na dobu nevymlouvali. Věděli, co je správné, a špatné zavrhovali. Tak například Tacitus ve svém díle Germánie vyjadřoval úctu germánské společnosti slovy: tam se totiž nikdo nesměje neřestem a nikdo neříká, že to sebou nese doba.